Hanukkah received a prophecy. Hanukkah přijala proroctví. About worship. Ohledně uctívání. While she was unable to sing. Zatímco byla neschopna zpívat. Had no rhythm. Neměla rytmus. On a guitar. Na kytaře. And the prophecy was. A to proroctví znělo. That she would sing. Že bude zpívat. In a gem meeting. V tomhle setkání nebo v rámci této služby. Even though she was tone deaf. I když prostě neintonovala. And couldn't play an instrument. A kvůli rytmu nemohla hrát. Today. Dnes. God has fulfilled his word. Pán naplnil své slovo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tell us just briefly. Řekni nám. So I was called to worship, and I thought it's impossible because I just had no natural skills. Byla jsem povolána do uctívání, ale já jsem si říkala, to je nemožný, protože prostě přirozeně mě to nejde. But it was deeply in my heart, and it was a desire of my heart. Ale hluboce to bylo v mém srdci, byla to touha mého srdce. And I just felt encouraged by God to keep going forward and keep worshiping him, even though it did not sound good or wasn't played well. A Pán Ježíš mě pozbuzoval, abych, i když to třeba nezní nebo ještě to není dokonalý, abych pokračovala a uctívala ho. And as I kept going, Lord started giving me these skills like hearing, musical hearing and playing on the rhythm. A jak jsem to dělala, tak vlastně Bůh mi dával ty schopnosti. On mi je dával. So after I received the prophecy, Lord started giving me both new songs, prophetic songs, and he started leading me into joining a worship group in our church. A potom proroctví, Pán mi začal dávat i prorocké písně, tvorbu nových písní a mohla jsem v rámci sboru církve začít ve skupině chválit so Boha. Part of the prophecy was that you would hear, receive heavenly songs. Součást toho proroctví byla, že přijmeš nebeské písně. Now, can you sing us one of your heavenly songs? A můžeš zaspívat nějakou svoji nebeskou píseň? Okay, Lord, I just give this time to you and you sing through me your heavenly songs. Pane, amen. Dávám ti teď tenhle čas. Ty zpívej skrze mě. Jsi můj Pán, jsi můj král, tebe ve všem už mám, tebe chválím. Jsi můj Pán, jsi můj král, jsi můj Bůh, já tě mám. Aleluja. Hanukkah, who gave you the grace to hear from heaven songs? Haniko, kdo ti dal tu milost slyšet ty nebeské písně? Absolutely, Jesus and Holy Spirit. Pán Ježíš a Duch Svatý. So, you know, in heaven there's always more. V nebi je vždycky víc. Vždycky víc. Receive more. So you're receiving treasures. Treasures. Přijímáš poklady. Treasures. Poklady. Weighty treasures. Poklady, které jsou heavy cené. Treasures. Golden treasures. Zlaté poklady. Of heaven. What does that feel like, Hanukkah? Jaké to je, Haniko? I feel Lord's power and heavy glory. A cítím velkou slávu Boží. Praise the Lord. Chvála Pánu. Weighty glory. Weighty golden glory. Heavy treasures from heaven filling your treasuries. Filling your treasuries. What does that feel like? Oh, heavy, heavy weight, heavy glory. Těžká slama Boží.
And I see it, it's like coming inside of me, this treasure, it's coming. What do you see? It's like my chest is open. It's jako hrudník, jak když je otevřený a Bůh tam vkládá. Giving me this treasures. Tonight, I'm going to speak about the treasures of heaven. You are getting a Holy Spirit demonstration of the message so that you will truly pay attention. Translate. Teď dnešní poselství bude o pokladech z nebe. A teď je praktická ukázka toho, o čem je slovo. Aleluja! Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Je to úžasný, kdo se diví, co awesome. Jesus. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Hallelujah. Praise God. The title of the message is The Treasures of God's Glory. A název tohle poselství jsou poklady Boží slávy. There are real treasures. Jsou zde skutečné poklady. Amen. Amen. There are real treasures. Jsou zde skutečné pravé poklady. In heaven. V nebi. In the kingdom of heaven. V Božím království. These treasures. A tyto poklady. Are different. Oni jsou jiné. From money. Jiné než peníze. And silver. Jiné než stříbro. And gold. Než zlato. And shares. Než akcie. Those things are nothing. Tyhle věci v porovnání jsou ničím. Compared to the treasures of God's glory. S porovnáním s poklady Boží slavy. When you are healed. Když jsi uzdraven. It's a treasure from heaven. To je poklad z nebe. When you are delivered. Když jsi osvobozena. It's a treasure from heaven. Je to poklad z nebe. When you encounter Jesus Christ. A když se střetneš s Pánem Ježíšem. You are experiencing. Ty zakoušíš. The riches of heaven. Bohatství nebe. True wealth. To skutečné pravé bohatství. Is spiritual. Ono je duchovní. Not physical. Ne fyzické. The church. A církev. Often talks about. O tom často mluví. Physical wealth. O tom fyzické natural bohatství. Natural wealth. O tom přirozené bohatství. But neglects. Ale opomíjí. The true wealth. To skutečné pravé bohatství. There are riches in the name of Jesus. Jsou zde poklady ve jménu Ježíše Krista. God wants us to go beyond. A Bůh chce, aby jsme šli za. Just being healed. Jít ještě za to, jen být uzdraven. Just being delivered. Jen být osvobozen. Just having our debts cancelled. Jen za to mít vlastně vymazán dluh. Someone comes and they say, I have this problem. Někdo přišel a řekl, já mám tenhle problém. And they receive riches. A on přijal ty poklady. And they're healed. A byl uzdraven. But they may not realize. Ale možná si neuvědomil.
It's like your debt was cancelled. Je to jako dluh, který byl zaplacen. But now, ale teď, God wants to make you, Bůh tě chce učinit, spiritually, duchovně, a billionaire, duchovně miliardářem. People think that, oh, I got my healing, my back pain's gone. A lidi, tyjo, jsem uzdraven, moje bolest zat je pryč. And now I walk out the door. A podívám se na dveře. And do what I used to do. A udělám, co jsem měl dělat. Do the things I always want to do. Odsud odejdu a budu dělat zase ty věci, co jsem dělal předtím. But the healing. Ale uzdravení. Is an invitation. To je pozvánka. Invitation. Pozvánka. But there's more. Ale je zde víc. There's more. Je zde víc. God's riches. A Boží poklady. Bring wholeness in our life. Oni přinášejí celistvost do našich životů. It's like the debt has been cancelled. Je to jako dluh, který byl zaplacen. But God wants to go beyond just satisfying needs. Ale Bůh chce jít ještě dál, než jenom v vozovkách nám nasytit potřeby. That you become. Aby se stala. The treasury room. A pokladnici. Of God. Pokladnici Boží. The treasury room. God wants your body. A Bůh chce tvoje tělo. To be the temple. A být chrámem. Where you have treasury rooms. A tam, kde prostě aby byla pokladnici. And those treasury rooms. A tyhle poklady. Are filled. Jsou naplněné. With God's glory. Boží slávou. With God's treasures. A Božími poklady. His riches. A jeho poklady. Tell your neighbor there's more. Řekni sousedovi, je zde víc. There is more. In Revelation 3. A ve Zjevení 3. kapitoly. Verse 17. 17. verš. You say I am rich. Tam je psáno, nebuď říkáš, jsem bohatý. I have become wealthy. Zbohatl jsem. And have no need of anything. Nic nepotřebuji. So here's a church. Tady je církev. And they say we're doing fine. A církev říká, nám se daří. We have lots of money. Máme spoustu peněz. We don't need anything. My nic nepotřebujeme. And sometimes Christians are like that. A někdy křesťané jsou takhle, takovýhle. I've got a good marriage. Mám dobrý manželství. My kids are doing well. Mým dětem se daří. I have plenty of money. Mám spoustu peněz. I'm doing fine. Super, daří se mi. But how does God see you? Ale jak tě Bůh vidí? Having money is not the measure of spiritual blessing. A mít peníze to není míra duchovního, to není měřidlo, jak jsi duchovně požehnán. Paul the apostle. A Pavel apoštol. Lacked everything in prison. Když byl ve vězení, on neměl nic. And yet he was rich in Christ. Ale on byl v Kristu bohatý. Don't let your circumstance. Nenech tu okolnost okolo tebe. Deceive you. Aby tě podvedla. Jesus said to these people. Ježíš řekl těmto lidem. Who said we're doing fine, we have no need of anything. Lidem, kteří říkali, my nic nepotřebujeme. My máme všechno, nám se daří. You do not know. A ty nevíš. That you are wretched. A že jsi ubohý. Miserable. Ubohý. Poor. Chudý. Blind. Slepý. And naked. A nahý. I counsel you to buy from me gold. Radím ti, abys ode mne koupil zlato. Refined in the fire. V ohni pročištěné. That you may be rich. A tak zbohatl. They thought they were wealthy. Oni si mysleli, že jsou bohatí. But he said you're poor. Ale Pán Ježíš jim říká chudý. Come to Jesus. Přijď k Ježíši. That you might be rich. Abys zbohatl, zbohatla. The Bible says that Jesus Christ on the cross. Boží slovo nám říká, že Ježíš na kříži. Became poor. On se stal chudobou. That you might become rich. Abychom se stali bohatým. It's not talking about becoming a millionaire.
A tam nemluví o tom stát se milionářem. It's talking about spiritual riches. Ale mluví to o duchovním bohatství. Turn to your neighbor and say, are you rich spiritually? Otoč se k sousedovi a řekni, jsi bohatý duchovně? Because our Father in heaven. Protože náš Otec v nebi. Is rich. On je bohatý. And he is generous. On je štědrý. If you then who are evil know how to give good gifts. Ale dokonce i zlí, kteří dávají, vědí jak dávat dobrý svým dětem. How much more? O kolik víc? Will your heavenly Father? Bůh náš nebeský. Give good things. Dá dobré věci. Give the Holy Spirit. Ducha svatého. To those who ask. Těm, kteří žádají. As in the prophecy before. Tak jako v tom předchozím proroctví. You can be going to church for a long time. A můžeš chodit do církve mnoho let. And think that you have everything. A myslet si, mám všechno. God is rich. Ale Bůh je bohatý. There is more. Je zde víc. Someone say amen. Někdo řekne amen. You know, when you receive these riches. Víš, když přijmeš tohle bohatství, ty poklady. He wants you to give them away. On chce, aby se dala. Remember that Jesus said. Pamatuj, že Ježíš řekl. Acts 20 verse 35. Skutky 20:35. It is more blessed. Požehnanější. To give. Je dávat. Than to receive. Než přijmout. Hallelujah. Sláva He wants to fill you with his riches and treasures. On tě chce naplnit svými bohatstvím. So that you give them away. Abychom je dali, abychom dávali. You give them away. Dávali druhým. And you will never become poor. A nikdy se nestali chudým. Jesus said. Ježíš řekl. Freely you have received. Zadarmo si dostal. Freely give. Zadarmo dej. You receive treasures. Přijala si bohatství. By the price that Jesus paid at Calvary. Díky tomu, co zaplatil Pán Ježíš na kříži. Give them away. Tak to dej dál. Give them away. Dej to dál. Thank you, Lord. Děkujem, Pane. So what are these treasures of heaven? Co jsou ty poklady nebe? Ephesians 1:7. Efeským 1:7. In Jesus we have redemption through his blood. Je psáno, v něm se nám skrze Ježíše jeho krev dostalo vykoupení. The forgiveness of sins. Odpuštění hříchů. According to podle the riches of his grace. Bohatství jeho milosti. The riches of his grace. Bohatství jeho milosti. Grace is God's power. A Boží milost je moc. To those who can't help themselves. Moc pro ty, kteří si nepomohou sami. Power to save you. Moc k záchraně. Power to heal you. K uzdravení. Power to deliver you. A moc k osvobození. Power to take you to a different realm. A moc, aby tě vzala do jiné říše. Which he made to overflow towards us in all wisdom and prudence. Kterou nás štědře zahrnul se vší moudrostí a prozíravostí. Having made known to us the mystery of his will. Ve své laskavosti nám dal poznat tajemství své vůle. According to his good pleasure. Předsevzal si. Which he purposed in himself. Podle své vůle, kterou je v něm. What are the treasures? Ať to jsou jakékoliv poklady. His will. Jeho vůle. Is a treasure. Jeho vůle je pokladem. The good things. Dobré věci. He has purposed. On je připravil. That God has purposed in Christ Jesus. Připravil je v Kristu Ježíši. Treasures. Ty poklady. His word. Jeho slovo. Is more valuable. On je cennější. Than tons of gold and silver. Než tuny zlata a stříbra. We have everything. My máme všechno. Through his word. Skrze jeho slovo. Amen. Amen. Ephesians 2:4. Efeským 2:4. God who is rich in mercy. Bůh je tak nesmírně milosrdný. Mercy is a treasure. Milosrdnost, denství je poklad. Because of his great love with which he loved us. Zamiloval si nás tak velikou láskou. Even when we were dead in sin. I když jsme byli mrtví. Made us alive together in Christ. Mrtví v hříchu, on nás oživil v Kristu Ježíši. By grace you have been saved. A milostí jsme spaseni.
raised us up together. On nás vzkřísil s ním. And made us to sit in the heavenly places. A usadil nás na nebeských místech. In Christ Jesus. V Kristu. That in the ages to come. Na všechny věky. He might show the exceeding riches. Aby zjevil to nepřekonatelný bohatství. Of his grace. Své milosti. In his kindness. Své dobroty. Towards us. Vůči nám. In Christ Jesus. V Kristu Ježíši. His love, a jeho láska, mercy, a milosrdenství, kindness, dobrota, are great treasures. To jsou velké poklady. You can show, a ty můžeš ukázat, the treasures of God, ty poklady Boží, to others, tím druhým lidem, by being kind, že budeš hodný, laskavý, by showing God's love, že ukazuješ Boží lásku. You can make people rich, a můžeš učinit druhý bohatými, by a word of encouragement. Slovem povzbuzení. Given by the Holy Spirit. Dle Ducha Svatého. Hallelujah. Díky Bohu. You know, my tea and coffee. My tea and coffee. A můj šálek kávy. Since I was a teenager. Od doby, co jsem byl teenager. I always put sugar in it. A dával jsem cukr vždycky do kávy. Until maybe 3 months ago. Asi 3 měsíce ale nazpět. So that's a long time. To už je další doba. And a lot of sugar. A hodně cukru. And one day, a jeden den, I was at my daughter's place, Sarah, who plays keyboard. Byl jsem u své dcery Sary, která hraje na klávesi. And I don't think she had any sugar. A měl jsem za to, že ona neměla žádný cukr. So I had my cup of tea without sugar. A tak jsem si dal to kafe bez cukru. And she said to me this. A ona řekla tohle. Dad, tati, I'm proud of you. Já jsem na tebe tak hrdá. When she said that, když to řekla, 40 years of sugar was broken. 40 let cukru bylo zlomeno. And I became rich in Christ. A stal jsem se bohatým v Kristu. No more sugar in my tea and coffee. Praise God. Už nevíc cukru v mé kávě. You can say something. Můžeš něco říct. In Christ. V Kristu. That will change people's lives. A to změní život druhýmu. And enrich them. A obohatí je to. Your mouth. Tvoje pusa. Your mouth. Ústa. Can release God's treasures. Může uvolnit Boží poklady. Let's stop just talking. Přestaňme jenom mluvit. And start blessing. A začněme žehnat. With your tongue. Jazykem. No more sugar. Už ne víc cukru. Amen. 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 What is the greatest treasure of heaven that you can receive? A jaký je ten největší dar nebe, který můžeš přijmout? Colossians 1:27. Koloským 1:27. To them God willed to make known what are the riches of the glory of the mystery. Kterým Bůh toužil oznámit, jaké je bohatství slávy tohoto tajemství. Among the Gentiles. Mezi pohany. Which is. A tím tajemstvím. Christ in you, the hope of glory. Je Kristus ve vás, ta naděje slávy. The riches of the glory, ty poklady nebes, of the mystery of the gospel, to je tajemství evangelia, is Christ in you. To je Ježíš v tobě, Kristus v tobě. The hope of glory. Naděje slávy. When you have Jesus, you have everything. Když máš Ježíše, máš všechno. Be content in him. Buď spokojená v něm, s ním. Be content in him. Buď spokojená v něm. Why go after the things of the world? Proč jít za věcmi světa? When you can be content in Christ. Když můžeš být spokojená v Kristu. And desire the riches of heaven. A chtít, toužit po bohatství nebe. Everything in this world is like a shadow. Všechno v tomhle světě, to je jako stín. Religion is but a shadow. Náboženství, to je stín. Money is but a shadow. To je i peníze, stín. Human love is but a shadow. I lidská láska, to je stín.
The reality, the substance is Christ. Ale ta pravá skutečnost je Kristus. Colossians 2:17. Koloským 2:17. These things are a shadow. Tyto věci jsou stínem. Of the things to come. Věci, které má přijít. But the substance is of Christ. Ale skutečnost je Kristus. Find Jesus. Najdi Ježíše. And you will find healing. A tam najdeš uzdravení. You will find deliverance. Osvobození. You will find the treasures of heaven. Tam najdeš ty poklady nebe. I want to finish with a couple of stories that Jesus told. Chci teď zakončit. Matthew 13:44. Matouš 13:43. The kingdom of heaven is like treasure. Nebeské království je jako poklad. Hidden in the field. Poklad ukrytý v poli. Which a man found. Který Bůh najde. And he hid it. Člověk najde a and for joy, skryje ho a pro radost over this treasure, pro radost nad tím pokladem, he goes and sells all that he has, a prodá všechno, co má, and buys the field, a koupí to pole. When you find Jesus, když najdeš Ježíše, nothing else matters. Prostě nic jiného už na tom nezáleží. This man, a tenhle muž, sold everything, on prodal všechno, to find Jesus, aby našel Ježíše. Remember that the treasure was hidden in the field. Pamatuj, ten poklad byl ukryt v poli. You need to seek Jesus. Je potřeba hledat Ježíše. And he will manifest himself to you. A on se ti zjeví. The Bible says if you seek me, Bible říká, když mě hledáš, you will find me. Tak mě najdeš. If you seek me, když mě najdeš, hledáš, with all your heart, když mě hledáš celým srdcem. Some people like, where is God? Někdo říká, kde je Bůh? He doesn't talk to me. On ke mně nemluví. Where are you? Ale kde jsi ty? Are you seeking him? Hledáš ho? Or are you just complaining? A nebo si jen stěžuješ? Verse 45. 45. Verš. The kingdom of heaven is like a merchant seeking beautiful pearls. Nebeské království je jako když kupec hledá krásnou perlu. When he had found one pearl of great price, ale když najde jednu velmi vzácnou perlu, he went and sold everything that he had. Jde, prodá všechno, co má. Everyone say everything. Všichni řekněme všechno. And he bought that one pearl. A koupí tu jednu perlu. Revelations 3, we read already. To zjevení 3. kapitola, už jsme to četli. Jesus said to the poor people, Ježíš říká těm chudým lidem, who were wealthy in the natural, kteří byli, měli hodně peněz, but who were poor, ale duchovně byli chudí. He said, come and buy gold. On jim říká, pojďte a refined kupte. In the fire. Kupte to zlato pročištěné v ohni. True riches are in Christ Jesus. Ty skutečně nebeské poklady v Ježíši. Alleluja. Díky Bohu. You know, I've been through situations. Víte, prošel jsem si zkušenosti. Where basically I lost everything. Časy, kdy já jsem přišel o všechno. But I found Christ. Ale já jsem našel Krista. I found everything I need. A našel jsem všechno, co potřebuju. He's worth it. On Hallelujah. Za to stojí. On za to stojí. And it's his riches. Jsou to jeho poklady. It's out of his riches. Je to z jeho pokladu. That this ministry is provided for. Z jeho pokladu vlastně je tato služba zaopatřována. The King of Kings. Král králů. Called me. On mě povolal. And he is rich. A on je bohatý. To supply. Zabezpečit. All of your needs. Ale i vaše všechny potřeby. According to his riches. Podle jeho bohatství. In glory. Ve slávě. In Christ Jesus. Kristu Ježíši. So trust him. Tak mu důvěřujte. Trust him. Důvěřuj mu. He's able. On je mocen. All powerful. Všemocný. And owns all the cattle. A ze všeho prostě. All the sheep, ze všech oveček, and all the silver,
ze všeho stříbra. And all the gold. Ze všeho zlata. In the mines. Co jsou v lidských myslích. Trust him. Tak mu důvěřuji. Let's close our eyes. Zavřeme oči teď. Do you know Jesus? A teď znáš Ježíše? He is the treasure of heaven. On je tím pokladem nebe. Do you know Jesus? Znáš Ježíše? The Holy Spirit is talking to you. Duch svatý mluví k tobě. Do you know Jesus? Znáš Ježíše? He is the treasure of heaven. On je tím pokladem nebe. Golden glory surrounds him. Zlatá sláva ho obklopuje. He is clothed in glorious garments. Okolo něj je ohromné slavné roucho. Without him you are poor. A bez něj jsi chudý, chudá. With him you have all things. Ale s ním máš všechno. You are abundantly rich and blessed. Jsi nadpřirozeně požehnaný a bohatý. Spiritual treasures. Duchovním bohatstvím. Beyond imagination. Víc, než si umíme představit. Heavy, weighty treasures. Ta silná síla pokladu. Open your heart. Otevři srdce. For the treasure of heaven. Na ty poklady nebe. Jesus Christ. Ježíš. The Savior. Spasitel. The King of Kings. Král králů. Open your heart. Otevři mu srdce. Invite him to come. A pozvi ho, ať přijde. And fill you. A tě naplní. With the treasures of heaven. Svými poklady nebe. When we pray for you tonight. A když se dneska budeme za vás modlit. Receive his glorious treasures. Přijmej ty poklady nebe. Receive the Holy Spirit. Přijmej Ducha svatého. Who is the great treasure? On je těmi poklady. Receive his gifts. Přijmej jeho dary. Receive his power. Přijmej jeho moc. Receive his fire. Přijmej jeho oheň. Receive the treasures of heaven tonight. Poklady nebe. And then give them away. A pak je dávej give dál. Them away. Dávej dál. Open your heart. Otevři srdce. Say Jesus. A řekni Ježíši. I want you. Já tě chci. More than anything else. Víc než cokoliv jiného. More than anyone else. Víc než kohokoliv jiného. I abandon all. Já opouštím vše. For the pearl of great price. Pro tu perlu té velké ceny. For the treasure hidden in the field. Pro ten poklad, který je v tom poli. I want you, Jesus. Já chci tebe, Ježíši. Give me Jesus. Dej mi Ježíše. Give me Jesus. Chci Ježíše. Father. Otče. By faith. Vírou. I receive. Já přijímám Jesus Christ Ježíše Krista as my savior. Jako mého spasitele. Forgive me. Odpust mi. My sin. Moje hříchy. Wash me. Očisti mě. Clean. Očisti. And fill me. A naplň mě. With the treasures of heaven. Poklady nebe. With the mercy of God. Milosrdenství Boží. The love of Christ. A láskou Kristovou. The rich graces of heaven. To jsou ty poklady the rich nebe. Grace velkou milost of redemption, vykoupení the blood of Jesus Christ. Krví thank Ježíše Jesus. Krista. Děkujeme Ježíši. Amen. Amen. Everyone say I believe. A všichni řekněme já věřím. I believe. Já věřím. Jesus Christ. Ježíš Kristus. Is my savior. Je můj spasitel. And Lord. A můj pán. Amen. Amen. Amen.